Na Kralupském zimním stadionu pokračovala Liga mladších žáků Středočeského kraje v ledním hokeji. Do Kralup přijeli hráči Slavoje Velké Popovice, kteří uzavírají tabulku. Popovičtí hráli v černožlutých barvách. První třetina vyzněla jednoznačně pro Kralupy, které měly úspěšnou koncovku. Hosté se houževnatě bránili, ale chyby v obraně domácí hráči trestali. Kralupy vyhráli první třetinu 7-0. Ve druhé třetině se dostali do šancí i hráči Popovic, ale zakončení jejich akcí gól nepřineslo. Kralupští chlapci dokázali skorovat i při vlastním oslabení. Po druhé třetině vedli 10-0. V poslední třetině se tempo hry zvolnilo. Gólové šance Kralup mařil úspěšně Jordan v popovické Svatyni. Hráčům Popovic se podařilo vstřelit čestný gól, který dal Valenta se 26. Jinak popovičtí chlapci bojovali obětavě, ale na rozjetý kralupský brankostroj to nestačilo. Kralupy deklasovali Slavoj Velké Popovice 16-1. Nejúspěšnějším střelcem byl kralupský Cihelka s 11, který střelil 4 branky.